Tak dobrý den. Já upřesním ještě, Robina, moje práce dneska je v podstatě primárně projekťáctví a produkťáctví, takže proto mě kluci i poprosili, abych mluvil trošku o tom, proč rychlost řešit, jak ji komunikovat třeba s klientama nebo i v rámci interního týmu, když potřebujete tu rychlost protlačit do toho produktu. Tak se do toho rovnou pustíme, protože času není mnoho. Tomáš říkal, že má pro vás hrozně moc informací technických. Martin, myslím si taky, a na to čekáte. Takže moje proč projedeme tak jako v rychlíku. Tak, úplně první věc, kdy se začalo mluvit o tom, že bychom teda měli dělat weby rychlejší, protože asi všichni víte, že průměrná velikost webu se za poslední roky výrazně zvyšuje. Dneska je to na něčem jako 2,3 mega. V Čechách nám minule vycházelo ve webtopu ještě trošku víc, že jo? Něco jako 2,5, což je hrozně moc. Zkuste to načíst na Edgy. Ale každopádně o rychlosti se začalo mluvit primárně ve chvíli, kdy začaly hodně stoupat přístupy z mobilních zařízení. Jak vidíte dneska, tohle jsou statistiky z rankings zhruba za minulý měsíc, tak průměr je 19% návštěv z mobilních zařízeních, když počítám Android, iOS a Windows Phone. Nic dalšího mi tam v té tabulce už nevypadávalo nějak jako významně. Což je hodně, naši klienti většinou mají i víc, zhruba 30-35% se to začíná pohybovat, to znamená, že to je skutečně jako věc, která nás trápí a to načítání na těch mobilních zařízeních je problém. Takže to je jeden důvod, proč o tom začali se vlastně mluvit a klienti to začali chtít, takže začali za náma chodit klienti a říkali, hele, my chceme rychlost. Druhý důvod je Google, který vlastně už v roce 2010 řekl, že rychlost bude součástí jeho algoritmu, jeden zhruba z 200 prvků, podle kterých budou řadit vyhledávání. A teďkon se o tom začalo zase víc a víc mluvit a možná jste to zahlídli jako ve větších médiích, že Google opět začal tlačit to, že prostě rychlost zohledňuje ve výsledcích vyhledávání a i z toho důvodu prostě zase klienti začínají chodit s tím, hele, my chceme rychlejší weby. Problém trošku je, že když se podíváte na to, jak to Google dělá, a já jsem našel moc hezkou studii, kterou podle mě neznáte, protože je zhruba z března letošního roku, dělali to nějaký vědci, tak zkoumali, jaká je korelace mezi rychlostí webu a pořadím ve výsledcích v Google. A zjistili, že když se podíváte na page load time, tak vlastně se jako nic moc, žádná korelace tam moc není. Ale když se podíváte na to, jak rychle robot Google ten váš web jako nakroluje a zapamatuje si, takže tam ta korelace je velmi vysoká. To znamená, pravděpodobně Google víc ohledňuje to, jak rychle indexuje weby, než jak vlastně pro toho uživatele rychle vypadají. Tak to je jako zajímavost, ale klienti každopádně kvůli tomu chtějí rychlý weby a my se s tím musíme nějak poprat. Tak, tenhle grafík asi znáte, je už hodně starý. Kissmetrics, kdy si zveřejnili, jak lidé odcházejí ze stránky, pokud se jim nenačte. Asi je poměrně jasný, že první dvě vteřiny jsou docela dobrý, potom to začíná rapidně klesat za těma 10 sekundama dál, to už jako spíš letí nahoru a člověk ty tu stránku ani nezobrazí a je úplně jedno, jaký CSS trojky krásný animace tam máme. Tak. Člověk by si ale řekl, že na těch mobilních zařízeních lidi počkají. Když si čtete nějaký odborný články na světovém internetu, tak tam všude píšou krásnou větičku, která říká, lidé nám ve výzkumech říkají, že očekávají na mobilech stejně rychlé weby jako na desktopu. Není to úplně taková pravda, když se podíváme na tenhle grafík, tak vidíme, že na tom mobilu docela v pohodě většina lidí počká třeba i jako 10 vteřin, možná vlastně docela dost i přes nějakých 10, třeba do těch 15, pak už to jde poměrně do háje, ale nějakou dobu nám dají na to ten web načíst, což je dobře, protože třeba v České republice pořád mobilní síť není úplně nejstabilnější a asi to sami znáte i v Praze, že prostě občas máte 4G, pak zapadnete dolů do hospody na pivo, máte tam Edge a nenačtete nic. A což je teda moje zkušenost, že vlastně nikdy nic a v metru už taky vůbec nikdy nic. A každopádně tím pádem na mobilech máme trošku prostor a člověk si najednou začne říkat, teda dobrý, tak řeším rychlost, měl bych řešit asi primárně pro mobily, s tím ten klient přišel. Ale jak jsme si ukázali na tom minulém grafu, ono to v podstatě je potřeba řešit na všech těch zařízeních najednou.
Ale když ještě odskočím kousek vedle, tak poměrně důležitá věc je, jak uživatelé rychlost vnímají. Protože jedna věc je, že jim načtete celý obsah, což je jako super, to chcete, ale zároveň jim to úplně jako na tom tolik nezáleží. Oni nevědí, co všechen ten obsah je. To znamená, že oni spíš řeší, kdy na ně ta stránka začne nebo aplikace začne reagovat. Tohle z toho vychází z nějaký základní psychologie. V podstatě ty hlavní čísla kdysi asi v roce 93 podle mě pojmenoval Jakob Nielsen, což je takový UX expert, kdo trošku se v tom zkoumá, tak jste na ně museli narazit. A je to o tom, že člověk do 100 milisekund to vnímá jako okamžitou odezvu. To znamená, pokud váš web, aplikace, cokoliv zareaguje do 100 milisekund, v zásadě jakýmkoliv způsobem, tak člověk si říká, wow, to je super rychlý, to používám. Pokud je to okolo zhruba 300-500 milisekund, tak už vnímá, že maličko čeká, ale vlastně mu to nevadí. Vnímá to, že jakoby používá tu aplikaci, pořád si pamatuje, co chtěl dělat a je v klidu. Ve chvíli, kdy se dostáváte nad jednu vteřinu, tak už začne přepínat v hlavě, už ho to přestává bavit, už chce dělat něco jiného, začne přepínat taby, pravděpodobně velmi rychle aplikaci opustí. Důležitý je v podstatě pro vás tím pádem, aby ty vaše weby reagovaly zhruba do těch 500, do vteřiny. Ale jak budou reagovat, je trošku na vás. Určitě jste si všimli třeba iOSáři, tam se to používá hodně. Je tam takzvaný jeden obrázek, který se jmenuje, myslím, blank page, nebo něco takového. A to je v podstatě screenshot rozhraní, ve kterém nejsou žádný data. A aby než ten telefon vykreslí vůbec nějaký data tomu uživateli, tak mu nejdřív zobrazí ten obrázek a vy jako uživatel najednou moci máte pocit, hele, už se mi načetlo rozhraní, to je super, už se mi tam donačtou ty data a rozdělou to do jednotlivých kroků. To samé se dělá docela na webu, Facebook to hodně používá ve své timeline, v podstatě když to načítáte, tak si všimněte, že tam má takový šedivý čtverečky, prostě jenom s šedivýma borderama, který ukazují, kde budou posty, ale ty posty tam ještě nejsou, protože dotaz do databáze trvá díl. A ve chvíli, kdy teprve ty posty už mají načtený, což je zhruba o nějakých 200-300 milisekund později, tak vám to přeblikne a už tam vidíte posty svých kámošů. Ale to rozhraní vlastně reaguje mnohem rychleji. Takže to jsou takový triky, používá se jich hrozně moc a myslím si, že na webu je to něco, co se bude 2.15, 2.16 docela řešit, aby ta jako vnímaná rychlost, když si to dovolím převožit perceived speed, tak aby byla co nejvyšší. Tak a pojďme na nějaký teda jako core čísla, proč ty klienti chodí s tím, že chtějí rychlý weby. Oni si většinou přečtou něco takového, jakože Amazon zjistil, že za každých 100 milisekund, o který se jim zpomalí stránka, jim spadnou konverze o 1%. Což je v obratech Amazonu takový číslo, že ho radši ani nevím, upřímně. Obecně nějaký větší e-shopy ukazují, že pokud se ten váš web zpomalí o jednu vteřinu, což se stane často úplně jednoduše, jo? Prostě přidá se tam nějaký složitější dotaz do databáze, nikdo si to nevšimne, není na tom měření a prostě bum, 800 milisekund nahoru dolů, asi to znáte, tak spadnou konverze o 7%. Což je jako poměrně výrazný číslo ve chvíli, kdy prostě prodáváte už jenom jako nějaký stovky tisíc měsíčně, což jako u velkých e-shopů není vlastně moc. Ale je to horší, čím dál. Walmart ukázal krásnou statistiku, která říká, že když se vám načítá web jako jednu, dvě vteřiny, tak je to super, máte poměrně vysoký konverze. Všechno potom je prostě pěkná tragédie. Jo? Jakože vlastně nechápu, že tady to trošku se zvyklalo nahoru. Asi ty lidi to fakt jako hodně chtěli, ten produkt, a nemohli ho sehnat nikde jinde. Ale každopádně je to problém. A zároveň je docela zajímavý to, že za každou sekundu, kterou to zrychlili, tak jim ty konverze o 2% vyrostly, což zase u většího e-shopu je super. A podobná korelace je i, myslím si, že ji tu mám, ano, je i u toho, když máte spíš nějaký obsahový web, jednak u obsahového webu lidi navštíví víc stránek, když se jim ten web kratší dobu načítá a třeba Firefox prostě zmenšil load time o 2 vteřiny a začalo se mu stahovat výrazně víc Firefoxu prostě. A udělali to tak, že 2 vteřiny zrychlení, za rok bylo 10 milionů downloadů Firefoxu navíc, což je docela jako solidní číslo.
Tak. Takže tímhle s tím způsobem v podstatě klienti chtějí tu rychlost. Oni zároveň ale chtějí nějaký funkce po nás, že jo. Většinou je to tak, že prostě máme vyvíjet nějaký user story, ty potřebujeme odbavovat, chtějí, aby produkt šel koupit ještě takhle, aby měl tyhle ty možnosti, naopak u obsahového webu, aby to šlo lajkovat, sdílet atd. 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 A vy si mezi tím musíte vybrat. Velký firmy, jako třeba vlastně CDNka, Jobs.cz a tak dále, to mají poměrně jednoduchý, protože mají dost kapacit dělat ty věci rychlý a mít tam i funkce. Většinou, že jo. A to je dobrý. A zároveň se jim hodně vyplatí dělat ty věci rychlý, protože každý procento jsou pro ně velký čísla v obratech. Když máte malej web, jako my třeba děláme web divadlu Minor, což je malý divadýlko pro děti v Praze, který je zajímavý tím, že jsou jako hodně dobrý a mají každý představení vyprodaný. V podstatě se jim nestalo, že by měli na představení jedno volné místo. Tak v podstatě ten web je primárně o tom, aby tam člověk přišel, podíval se na svoje představení, který se mu líbí, na který s dětma půjde, potom našel, kde se prodávají lístky a to si koupil. Upřímně, ten web není moc rychlej, jo? Jako ta homepage má asi 3 mega. A načítá se trošku díl, ale není zase jako úplná trága. Každopádně tomu klientovi se jednoznačně nevyplatí, aby ten web nějak zrychloval, protože má přece vyprodaný ty představení. A protože to je divadlo, který je částečně státní, tak ty lístky nezdraží a nebude se snažit jako hledat to, jestli tyjo, když zdražím lístky o 20 korun a budu mít rychlejší web, tak třeba to ještě vyprodám nebo ne. Prostě oni jsou spokojeni s tím, že můžou hrát divadlo, jaký chtějí, že to ty lidi baví a jenom chtějí, aby každý představení měli vyprodaný. Ve chvíli, kdyby ho neměli, tak by se to možná bylo potřeba začít řešit, ale v tuhle chvíli jsou úplně spokojení a vlastně jakýkoliv další fokus je spíš na funkce, to znamená, chceme udělat třeba workshop a my programujeme, jak vymyslet, aby tam mohli dělat workshopy a prodávat workshopy a nepotřebujeme ten web zrychlovat. To je hodně důležitý u těch menších klientů, protože jako znám to u nás, jo? My máme prostě partu frontendistů, který tu rychlost řeší a logicky každý produkt chtějí udělat co nejrychlejší, to jde. A to tak jako chcem všichni, proto tu myslím si i všichni sedíte, chcete se dozvědět jako ještě nějaký další tipy a triky, jak to dělat rychlejc. Což je hrozně užitečný, ale často v základu je to o tom, že máte nastavený nějaký kompilační nástroje, který vám prostě minifikují věci a dělají tu automatiku a vy se o to nemusíte starat. A když tohle máte, tak to často u těch menších klientů stačí a teprve u těch větších jde o každou vlastně jako 100 milisekund a je to potřeba hodně řešit. Tak. A ještě pokud jste e-shopáři, tak loni vznikla studie Český košík roku, za kterou stojí Twisto a nějaký další lidi z okolo UX. A ty tam měřili právě jakoby český e-shopy a testovali je v použitelnosti a taky vlastně přišli na to. Jo, ty e-shopy nejsou úplně rychlí. Vlastně, jak tady Robin trošku říkal nějaký číslo, jak se to načítá, tak se český e-shopy načají zhruba podobně dlouho. Kdyby do toho trošku zainvestovali, tak by pravděpodobně zkrátili dobu načítání, možná by jim jako o procenta se změnily konverze, ale reálně oni mají hlavní problém v tom, že třeba jejich nákupním procesem prostě nejde projít, jakože to nedáte jako uživatel. Hold by asi nejdřív měli nainvestovat do nějakého jako testování použitelnosti, než do rychlosti. Takže na to je potřeba dávat vlastně velký pozor, protože obzvlášť u těch menších webů třeba na testování použitelnosti se kašle, na nějaké jako analýzy i v Google Analytics nějakých tunelů, jak ty lidi tečou, kde odpadává, jestli tam náhodou nemáte někde nějakou blbost a tím pádem tam ztrácíte jako mnohem víc uživatelů, než získáte tou rychlostí. Tak na to je potřeba první pozor a když tohle už si jako jste docela jistý, to máme odlazený, tak se můžete vrhnout do optimalizace rychlosti. Tak a to je ode mě všechno.